Krásný den, vážení diváci. Dneska jsme ve studiu s lékařem a propagátorem celostní medicíny Honzou Vojáčkem. Ahoj. Ahoj Petře, zdravím vás. Na úvod, nebylo to moc silné kafe, propagátor celostní medicíny? Tak já na ty jmenovky moc nejsem, tak ono je to někdy jako složité vyjádřit přesně, jak se zorientovat v tom, co člověk přesně dělá, protože o tom bychom se mohli bavit hodiny. Ale je pravda, že snažím se svítit nějakým směrem na něco, co by se dalo nazvat jako celostní přístup ke zdraví nebo zkoumání zdraví v souvislostech. Mm. No a když mluvíš o těch souvislostech, tak my dneska máme takové krásné téma, které já pokládám za asi úplně základ možná denního života, a to je odolnost v denním životě. To znamená, jak si vytvořit asi nějaké návyky, možná nějaký životní přístup a stát se v dennodenní praxi, v té své rutině odolný. Říkám to dobře? Říkáš to skvěle. Měli jsme pocit, že s tím nastupujícím rokem, co nás čeká, 2023, ten začátek bývá často plný předsevzetí, které často nevydrží. Nicméně já bych si přál, aby lidé ještě více dali pozornosti své odolnosti, protože považuji odolnost, nejenom já, má to svoji samozřejmě logiku, jako základ zdraví, protože míra odolnosti rozhoduje o tom, jestli budeme zdraví nebo nemocní, protože ta schopnost být odolný, což je něco, o čem bychom se mohli dneska bavit, a jak toho docílit, jak to podpořit, tak vlastně nám pomáhá čelit výzvám, které jsou nevyhnutelné v průběhu života. Ať jsou to výzvy fyzické, v současné době jsou to možná víc výzvy mentální, emoční, sociální, vztahové právě. A vidím u sebe v ordinaci, jak lidé právě tu svoji odolnost nemají na takové úrovni, proto přijdou, protože se pak na základě toho necítí dobře, jsou v průběhu času třeba i nemocní. A přitom, to bych chtěl, aby si lidé dneska odnesli, že to nemusí být žádná raketová věda, že to nemusí být nic extra složitého, co mohou dělat pro to, aby byli odolnější, co pro to mohou dělat každý den. Víš, čem jsi mistr? V monolozích. V úvodním slovu. Já jsem úplně zaujatý tím a normálně ve velkém očekávání, jak to je, protože si uvědomuju, že opravdu možná je to klíč k tomu, jak každý den strávit o něco lépe, naučit se asi poslouchat nějaké signály, které mi chodí, které asi na mě fungují, a nějakým způsobem na ně reagovat. Tak pojďme vzhůru do toho, protože začíná to tady být jako fakt zajímavé. No, první, co bychom si mohli uvědomit, že vlastně žijeme v nějakých omezených jednotkách času. Vem si, že máš život. Narodíš se a po nějakých letech, já ti přeji dlouhý život, odejdeš z tohoto světa po nějaký čas. A my si možná neuvědomujeme, že takovou jednotkou velmi dobře definovanou je právě jeden den. Ještě určitá paralela by mohla být s tím, že jsme tady na cestách k sobě, kde o tom můžeme takto hovořit, že třeba existuje nějaká cesta našeho vědomí, naší duše, která není omezená na jeden život. Třeba těch životů prožijeme více, kdo ví. A vemme si, že to, co uděláme tento život, se třeba propíše na ten život další. Ale to, co víme určitě, je, že to, co uděláš ty dnes na úrovni práce nebo podpory své odolnosti, tak 100% bude definovat tvůj život zítra. A právě mně se líbí to pojetí, že ráno se zrodím, to je probuzení, a večer vlastně zemřu do té postele. A to je taky jednotka, dala by se říct, života, kde v průběhu toho dne můžu zaujmout určité postoje a právě přesně jak jsi zmínil, podívat se trošku blíže na svoje návyky a stereotypy, které právě určují to, jaký můj život bude zítra. A pokud zítra bych chtěl být zdravý, spokojený, šťastný, no tak dnes proto něco musím udělat. A to je to téma, které jsme dneska sem přinesli. Tak a pojďme to teďka udělat. Tak ano. Co teda uděláme? No,
když se na to podíváme opravdu, já to mám rád chronologicky, jsem se stavil takové desatero odolnosti na každý den, tak co první, co se stane, je, že se probudíš. A to je zajímavý fenomén, protože... To je velký fenomén, ano, protože od toho se to nějak tak začíná. Ano, ano. Když se neprobudíš, nemáš co řešit. Takže předpokládejme, že se probudíš. A už to, už ten čas toho probuzení je, už to si lidé, naším mým cílem je, aby si lidé některé věci uvědomili, které se jeví jako jednoznačné, ale oni tak jednoznačné nejsou, protože lidem někdy uniká ta pozornost těm tématům. Tak si vem, že co se děje při probuzení? Při probuzení se dostáváš z toho snového světa, z toho určitého jinakého fungování našeho vědomí, rozhodně na úrovni mozkových vln, a zároveň právě i toho stavu snění, který je jiný, to asi tak vnímá každý, než bdělý stav přes den, tak v průběhu toho probouzení si lidé mohou všimnout, což je zajímavý fenomén, že se jim začne, když budou všímaví, že se jim začne skládat jejich vlastní osobnost. Upřesním, ty spíš a ne každý ve snu ví, kdo je ve svých snech. Vem si, že usneš večer a spíš. Víš, jsi si jistý v tom snu, že jsi Petr a ta role, kterou hraješ v průběhu běžného života, ta tvoje identita jako Petra, můžeme to nazvat i tvým egem. Jo, ty nevíš vlastně v tom snu často, kdo jsi. Třeba jsi úplně jiná postava, nebo vidíš sám sebe a tím pádem, kdo se na tebe dívá, když ty vidíš sám sebe v tom snu. To znamená, tvoje identita se ve snu rozpadne. Často, velmi často se rozpadne tím rozšířeným stavem vědomí a jinýma mozkovýma frekvencema. Jednoduše řečeno, když mluvíme o tom, že večer zemřeš, tak zemře tvoje identita, zemře tvoje ego. A ráno se začne skládat. A to je, mě to baví se na to dívat, jak vlastně se začne skládat ten Honza. A věřím, že v průběhu toho videa lidé pochopí, proč to může být pro ně i důležité a zajímavé. Protože právě ta sebeidentifikace, můžeme to nazvat tím egem, to, že já jsem teda Honza Vojáček, který teda vystudoval tu medicínu a teda provází nějak ty lidi v té ordinaci a je teda ten partner a je ten syn a je ten táta, je ten bratr. Tak vlastně tohle je určitá forma iluze, která se začne při probouzení skládat. Ty se v určitým stavu probouzení ještě moc nevíš a pak naraz jako prozřeš a řekneš si, tak jo, to jsem vlastně já, ten Honza, a teď bych měl teda něco dělat. A tady tohle, tenhle takový mezistav, který se děje brzo po probuzení a těsně před usnutím, je velmi zajímavý právě z toho důvodu, že jsme schopni v tom mezistavu navnímat, co ta vlastní identifikace, ta vlastní důležitost, to naše ego ve skutečnosti je, že to je kompletní iluze. A k čemu je to dobré v rámci odolnosti? Protože když navnímáme tuto iluzi, tak vám garantuju, že ten den prožijete úplně jinak. A to začínáme teprve probuzení. Dává ti to smysl, když to takhle o tom hovořím? Mě velký, protože... Jsi schopen si pod tím to jako představit, co tím myslím? Takový ten hlas lidu. Nemáme tady lidi, kteří by nám pomohli říct, jestli jim to dává smysl, mám tady jenom tebe? Já myslím, že nám potom, doufám, budou psat do komentářů, jestli jim to dávalo smysl. Já, jak jsi to o tom mluvil, tak jsem si vybavil několik svých probuzení a já jsem prožil několik zážitků po silných snech, které způsobovaly to, že jsem těsně po tom, co jsem otevřel oči, jsem cítil, jak se mi nahrály emoce, s kterýma jsem šel spát. Jo. Jako kdyby jsem se úplně odtrhnul a znova se mi to jako nahrálo. Takže to, co jsi popisoval, tak mám pocit, že jsem byl jako velmi blízko téhle věci. Ano. A pojďme teda dál, protože my jsme teďka ve fázi, kdy jsme se teda probudili a složila se ta identita. Ano. A teď jako ten příběh jako je, vidím, že bude gradovat. Jo? To jako nebude, že to nejlepší nás teprve čeká. Jo? Doufám, že to nebude oběd. Těžko hodnotit, co z toho bude nejlepší. Každopádně bude to mít nějaké další charakteristiky. Ano. Znovu se vracím k tomu, že je velmi důležitý opravdu
Je otázka, jak to bude gradovat, protože pro mě je velmi důležitý ten začátek a konec toho dne. Opravdu ho považuji za velmi, velmi důležitý, protože s čím se probudím, to bude ve velké míře potom rozhodovat o tom mém dni, jak bude vypadat. Opravdu ono to vypadá, že žijeme v nějaké objektivní realitě, kde teda na nás čekají nějaký problémy, právě nějaký výzvy, něco musíme všichni udělat, nějakou práci a tak dále. A to rozhoduje o tom, jak se budu mít. Ne. Rozhoduje o tom moje vnitřní rozpoložení, jak ten den bude vypadat. Dobře, ale teď, když to poslouchám, tak ano. Vpadnu teda jednou otázkou, protože možná si diváci budou klást tuhletu otázku. To je dobře. Třeba. Dobře, to je všechno fajn, ale co když já mám teďka takovou nějakou těžkou životní fázi a vzbudím se, nahraje se mi ta identita a já jsem opět v té tíži, té svojí situace, jsem najednou prostě v naštvanosti třeba, nebo ve strachu, nebo v něčem, protože ta prostě moje životní situace taková teď je. Jak s tím teda pracovat? Ten jeden návod už tam zazněl a můžou si to lidé, mají výhodu, že si to můžou vyzkoušet každý jeden den. To je super. To je dobrý. Můžou trénovat, mají na to mnoho dní, přeju jim taky jako tobě dlouhý život, takže věřím, že těch dnů bude dost na to. Promiň, ti, co pracují na směny, si to můžou vyzkoušet několikrát denně, protože třeba chodí spát vícekrát. Což není úplně optimální z hlediska cirkadiálních rytmů, ale bohužel i to s tím se dá něco dělat. Tak vem si, že ten, přesně si to popsal. Popsal si to, že naprostá většina lidí žije v nějakém módu té sebeidentifikace, který je doprovázen těžkým nějakým příběhem. A otázka zní, co opravdu definuje tu těžkost, co opravdu definuje tu tíhu. Co definuje tu tíhu toho příběhu? Tak vezmeme nějakou hypotézu, jo? Tak ať se bavíme o někom jako hypotetickém. Tak řekněme někdo, že prožívá, a vyber si teda, dám dvě témata, někdo prožívá velmi třeba složitý rozvod osobního vztahu, a nebo někdo prožívá třeba nějakou krizi finančního typu, ano. Že třeba, nevím, se mu rozpadlo bydlení, nebo něco takového. Ano, to jsou velmi dobré dva klasické příklady z oblasti vztahu a hojnosti, které jsou velmi typické, pak bys mohl vybrat ještě z té třetí oblasti zdraví, že někdo třeba trpí nějakou právě vážnou nemocí třeba. Tak vlastně my jsme si vybrali hned na začátek, jsem si vybral takové téma, které je není úplně jednoduché si ho navnímat, aby to nevyznělo, že zlehčuju, že chci zlehčovat ty příběhy, které lidé prožívají. Nicméně je to nabídka pouze, že právě když pochopí, že ten těžký příběh je spojen právě s tou svojí osobní identitou, kterou já jsem nazval, že je z určitého úhlu pohledu, z určité perspektivy iluze, která se, jak ty si to nazval, nahraje nebo poskládá, jak jsem to nějak nazval já. Tak jaký je rozdíl, jo, a to je přesně ono, že lidé mohou trénovat vnímání toho rozdílu buď těsně po tom probuzení nebo těsně před usnutím, kdy jim garantuju, že dokud se jim to nenahraje, tak žádný těžký příběh cítit nebudou. To znamená, že z určitého úhlu pohledu mohou odlehčit tomu těžkému příběhu tím, že si sami pro sebe navnímají, že ta jejich vlastní sebeidentifikace a ta důležitost, která a ta role, a shrnujeme to pod pojem třeba ego, tak že je opravdu nahraná iluze. A pokud je to nahraná iluze, tak a teď se opravdu nechci dotknout nikoho, kdo prožívá něco těžkého, protože to chápu, tak i ten těžký příběh do jisté míry je součástí té iluze. A v čem by to mohlo prospět těm lidem? No právě v tom, že odlehčení tomu těžkému příběhu přinese mnohem víc klidu do toho systému, protože my víme, že ten těžký příběh s tvorbou emocí, které jsou často velmi zátěžové, ať je to strach, lítost, smutek, závist, pocit viny. Viny, přesně, vina je velmi těžká, někdy hněv, tak tyto emoce rozhodně mohou snižovat odolnost tomu člověku. A on, aby
na začátku jsme to řekli, aby život zvládal, aby byl schopen žít zdravě, spokojeně, šťastně, tak odolný být prostě musí. A proto my tady spolu hledáme určitý skulinky v tom, jakým způsobem ten člověk, který se na to bude dívat, může v něčem ten svůj konstrukt nebo stereotyp nebo životní příběh odlehčit, sklidnit, dostat se víc za ty emoce, které to ten příběh sebou nese. A za těma emocema je často důvěra, je tam třeba pochopení, je tam soucit, je tam vděčnost, je tam pokora, je tam vnímání toho, že každá ta výzva má nějaký smysl, že s tou důvěrou mohu se spolehnout na to, že to má nějaké řešení, které třeba nevidím, protože jsem pohlcený sám sebou a tou těžkostí a těma emocema. Tak čemu to pomůže? Dost často jenom tomu, že ten člověk uteče pak do nemoci třeba. Takže moje rada je zkoumat takto po ránu s tím probuzením, jakým způsobem se vlastně nahrává ta vlastní identita s tím těžkým příběhem. Ať si zkusí lidé zítra ráno navnímat, jak se ta jejich identita teda nahrává, nebo jakým způsobem se skládá. A jestli to teda náhodou tím pádem není určitá iluze, protože tam před 5 sekundama nebyla a oni se cítili úplně v pohodě, když se probouzeli, jo? Když si to navnímáš, jak se probouzíš a ještě nemáš páru, že jsi nějaký Honza a že máš mít nějaký starosti hrozný, tak se vlastně cítíš v pohodě a pak naráz je to všechno v prdeli. Popisuješ přesně to, co jsem vlastně popisoval, to svoje nahrání, přesně jsem cítil ten zlom, ano. Kdy není nic, ano. A najednou je něco. Ano. A my žijeme tyto lidské příběhy. To není zlehčování, jako aby... Je to můj takový pocit, že lidé někdy mají tendenci, no tak všechno je jedno a všechno je iluze a máme si teda ze všeho dělat legraci, nebo jako tady mi zemře, já nevím, blízká osoba, já mám být úplně v pohodě, protože to je iluze. Ne. Já věřím, že tohle si z toho lidé neodnesou, že věřím, že si z toho odnesou to, že se dá za jakékoliv situace udělat něco pro to, aby ta situace pro toho člověka byla výhodnější, aby byla pro něho, řekněme, odolnější, aby byl v té situaci odolnější, aby tam byl silnější, aby byl připravenější, aby byl víc v klidu. A to je moje nabídka, která začíná tím ranním probuzením a nahráváním té identity a končí večer ve stejným fenoménem, kdy to mohou, teď přeskočím na konec a pak uděláme ještě mezi kroky, které budou mnohem více uchopitelné do života odolnosti. Na konci se ta identita rozpadá toho dne. To je ta smrt. Jo? To je možná ještě fenomenálnější, když lidé jenom si tam dají jako to, že budou všímavější a vědomější, ne že nad tím budou hrozně přemýšlet, protože to nikdy neusnou. Ale jenom si řeknou, tak a teďka vlastně odchází ten Honza vojáček, mizí, rozkládá se, protože teď tady bude ležet nějaký tělo, nazývám to biostroj třeba, teď tady bude ležet biostroj, ten si bude sám dýchat, ten bude pracovat na regeneračních procesech, bude čistit nervový systém a já proto nebudu muset nic dělat, bude tam ležet a já jako vědomí, jako čisté vědomí, bez Honzy vojáčka, budu dělat něco, budu lítat, budu tvořit nový světy, budu, já nevím, pařit na večírku, budu cokoliv, co prostě chci a žádná tíha tam nebude. Pokud samozřejmě lidé netrpí i v těchto stavech nočníma můrama, což je samozřejmě zase jakýsi fenomén, kde oni si právě z toho dne a z toho svého nastavení odnášejí do té noci, právě si tam jakoby přenesou tu tíhu. Přenesou si tam tu tíhu i do té noci a třeba trpí různýma nočníma můrama nebo se jim vrací něco z minulosti. Takže začali jsme začátkem, probuzením, nekončíme ještě usínáním, protože je určitě mnoho mezi tím, ale za mě je to velmi důležité, protože opravdu toto naladění, toto nastavení může v mnohem potom v průběhu toho dne pomoci. Jo. Jak se o tom povídal, tak bych jenom chtěl zmínit, že mám pocit, že mám říct, že je ještě důležité se zaměřit, s čím jdu spát, mm-hmm.
abych odešel spát prostě v klidu s určitým jako rozestupem mezi třeba významnou aktivitou pracovní a tak. A úplně stejně s probouzením, protože spousta lidí se bude probouzet na budík, na minutu přesně, namazat chleby, vypravit děti nebo bůh ví co a vystřelí. Tak jenom, že mně přijde zajímavý si přenastavit i ty svoje, i ten svůj jako systém na to, abych se mohl vůbec probudit s určitým nádechem a s klidem, tak hold to bude o něco dřív. Ty jsi zmínil už vlastně to pokračování v uvozovkách, což je důležitý právě to, kdy taky vstávám a jak vstávám, jestli na budík, bez budíku, jestli věřím tomu, že mě ten organismus sám probudí v danou dobu, kdy já potřebuju, anebo jestli k tomu potřebuju budík. To lidé taky nevěří, že by se byli schopni si naprogramovat to, že vstanou ve správnou dobu, tak používají budík. A proto je velmi důležité, ano, tyto fáze, jak to probouzení a usínání, tak těsně potom probuzení a když to teďka takhle ohraničujeme z těch dvou stran, tak právě zhruba 90 minut před usnutím je takzvané předspánkové okno, ty si ho už naznačil, a to je velmi podstatné, protože těch 90 minut rozhodně právě určuje, jak bude vypadat ten spánek, jak bude kvalitní nebo nebude. A to předspánkové okno má mít nějaký parametry, a to právě z hlediska toho, jaký přísun informací vlastně, a jakýmu přísunu informací jsem vystaven, jakým světelným podmínkám jsem vystaven. Jednoduše laicky řečeno, čím na sebe svítím. Svítím na sebe světlem, který má spektrum takto modro zelené, které potom tvoří třeba bílou, nebo svítím na sebe přirozenějším osvětlením, které má vlnovou délku, kde je více té oranžovo-červené. Čtu si knížku, která je klidná, která je uklidňující, uvolňující, nebo se dívám na detektivku v televizi, kde jsem mimo jiné právě vystaven modrému světlu z té LED obrazovky třeba. A to všechno rozhoduje o tom, jakým způsobem bude vypadat spánek a kvalita spánku, čili to, jakým způsobem ten biostroj potom může nebo nemůže fungovat v době spaní, rozhoduje ve velké míře taky právě o odolnosti, protože ten biostroj a jak já ho nazývám, naše tělo, tak potřebuje být vytvořené ty správné podmínky pro to, aby bylo odolné. A o těch podmínkách rozhoduje něco tady někde, prostě něco, co se dá nazvat tou vlastní identifikací jako já. Já rozhoduji o tom, jestli půjdu spát v 10 a předtím 90 minut se budu na to hezky připravovat, anebo jestli půjdu spát v 1 a 3 hodiny předtím budu čumět do počítače nebo do televize. Dobře, tak fajn. Teď se posuňme k tomu dni. Ano, teď se posuňme k tomu dni. To znamená, měli jsme nějakou úvodní fázi, kde se skládá ta naše identita, pak je nějaký, což je právě to, s čím se probudím, tam právě lze si zvědomit, jestli se budím rovnou už s tím těžkým příběhem, že je všechno špatně, že je všechno v prčicích, že všechno špatně dopadne se strachama a těma emocemi, co jsme se bavili. A nebo jestli jsem schopen tam postupně nějakým způsobem propašovat právě ty emoce vděčnosti, pokory, že tady ještě pořád jsem, i když to cítím, že to je těžký ten příběh, tak ale jsem tady, dýchám, což je další jeden z fenoménů, dech. A první, co by, když to jde, co by člověk ještě mohl udělat po probuzení, pokud se probudí s těma emocema, záleží, jaký mám vděčnosti, strachu, hněvu, čímkoliv, tak se doporučuje z pohledu vztahu ke svému biostroji, aby jsme ho vystavili přirozenému světlu. Protože z pohledu těla, toho biostroje, tělo je neustále spjato s prostředím a potřebuje vědět, kde se nachází a v jakém časovém pásmu. To znamená, že když ty ráno vstaneš a bude leden, nebudu říkat rok, to je jedno, bude leden, tak jak tvůj biostroj pozná, že je leden a že je v České republice? Jak myslíš, že to pozná? Můžeme mu to říct. Můžeš mu to říct, ale tak to nepozná. To, že mu to řekneš, to nepozná, to je právě o tom, že ten biostroj to pozná tak, že ty ho vystavíš přirozenému světlu a na základě přesně specifických vlnových délek, to znamená tak, jak to slunce vychází, kde vychází,
jakým způsobem tedy vychází v dané zeměpisné šířce dané sezóny, tak biostroj přes receptory, který má hlavně v oku, tak je schopen rozpoznat, že je leden a že se nacházíš v České republice, to znamená v nějakém takovémto pásmu. A proč je to důležité? Protože pro odolnost je velmi zásadní, aby ten biostroj věděl, kde a kdy se nachází. Protože kdyby ten biostroj, kdyby si ho vystavil v lednu a někde na rovníku, jo, to znamená, že by si ho vystavil úplně jiným klimatickým podmínkám, tak on se na ten den nachystá úplně jinak, než v lednu v České republice. Protože v lednu v České republice on ví, má svoji paměť a má svoje nastavení spjaté s tou přírodou, že on ví, že v lednu v České republice velmi pravděpodobně budou určitý podnební podmínky. To znamená, bude určité počasí, bude velmi pravděpodobně mrznout, což je ten základ, bude nějaká vlhkost, bude nějaký tlak. A to, co se vlastně děje, je v rámci odolnosti jeden z nejdůležitějších fenoménů stran těla, stran biostroje, že my ho systematicky mateme. My ho vlastně neustále mateme, dostává se do zmatku, do zmatení, kde jsem, jak jsem, a děláme to hlavně světlem a děláme to hlavně stravou. Tyhle dva fenomény dokážou ten náš biostroj zmást natolik, za což dostali Nobelovu cenu před několika lety Američané z hlediska zkoumání biorytmu, či to se týká cirkadiálních rytmů. V momentě, kdy je určitá větší míra zmatení toho biostroje, tak naprosto jasně definovatelně klesá jeho odolnost. To znamená, čím více je ten náš biostroj vzdálen nějaké přirozenosti toho prostředí, tím méně je odolný. Čili když já na něho neustále svítím umělýma svítidlama a ne přirozeným světlem, tak on neví prostě, kde je a snižuje se jeho odolnost. Když si dám, což přestupuju k tématu od světla ke stravě, když si dám v lednu rajčatový salát, někde ze Španělska nebo z Jižní Afriky, tak si vemme, že to rajče vyroste v Jižní Africe. Tam na něho svítí, v lepším případě na něho svítí slunce, nebo na něho svítí něčím jiným, ale doufejme, že slunce. Na něho svítí slunce nějaké určité vlnové délky, to znamená, že to rajče je stvořeno v té dané lokalitě z té energie a z těch informací té dané lokality. To znamená, že to rajče je určeno Jihoafričanům. Protože když Jihoafričan sní to rajče, tak říká tomu biostroji, si v Jižní Africe v lednu. A když to stejný rajče sní Čech v lednu, tak zmate ten biostroj a říká mu, ty jsi asi v lednu někde na rovníku, nebo co, já nevím. Protože v lednu tady žádný rajčata nerostou v České republice. Jo, to znamená, že já bych chtěl, aby lidé pochopili, jakým způsobem principiálně funguje ten biostroj, který je zodpovědný za tu odolnost a jakým způsobem mu do toho buď hážu vidle nebo ne a hážu mu do toho vidle a nebo naopak ho podporuju tím, že ho vystavuju co nejpřirozenějším podmínkám v daném čase. A proto my potřebujeme zjistit, co v lednu je potřeba jíst, a jak v lednu na sebe v rámci možností svítit. Mm-hmm. Já jsem přemýšlel o profesích, jako jsou pekaři, mm-hmm. lidi pracující v noci na směny, mm-hmm. kterým asi potom ten asi tělo je velmi zmatené, protože mají ty rytmy úplně přehozené. Asi tě nepřekvapí, že směnný provoz byl zařazen mezi potenciální karcinogeny. To znamená, že lidé, kteří... Jako chápu, že takoví lidé tady jsou a že prostě se třeba i na nás dívají, tak že jsou vystaveni většímu riziku, nechci je strašit, vzniku těchto onemocnění, tím nechci říct, že tím musí onemocnět, když dělají směnný provoz, ale o to více by měli dbát na to, jak to vyrovnat. No a myslím si, že je dobře, že se o tom bavíme, protože v nějaké formě jako rizika, žijeme, život je sám o sobě riziko, ano.
Tak pojďme klidně se posunout do toho stavu, aby jsme dokázali odpovědět, jak se tomu můžeme efektivně bránit, jak tu odolnost vlastně zvyšovat. Mm-hmm. Protože to, co ty teďka si popisoval, tak je vlastně, už jsme kopli do, to už vlastně není, jako, to už se neodehrává jenom ten jeden den, ale to je jako nějaký trvalý přístup sám k sobě, ano, který já vlastně jako vezmu a začnu ho uplatňovat a díky svému tělu získávám vlastně zdravější biostroj, jak ty říkáš. Ano. A to uplatňování toho zdravého přístupu je o pochopení toho, jak ten biostroj funguje a co právě pro tu jeho odolnost je potřeba udělat. Což znamená, že jsme tam zmínili dva fenomény velmi důležitý, a to je strava a světlo. To jsou jedny z nejdůležitějších fenoménů na úrovni biostroje, který ovlivňují jeho odolnost. A v oblasti stravy funguje pravidlo, které se jmenuje SLS. Když si to lidé postupně propíšou do svého vědomí. A SLS znamená jednoduše skutečné lokální sezónní jídlo. A já bych rád, aby lidé si odnesli i ten můj vzorec 72/28, který často někde zmiňuju. A to je, že nic nemůže být 100%. Že nemůžu mít vždy na 100% skutečné lokální sezónní jídlo. Že když teď budu cestovat na Moravu a budu mít hlad nebo budu mít na něco chuť, tak to třeba nebude skutečné lokální sezónní jídlo. Jenom aby si lidé nemysleli, že jsem nějaký magor, který všechno má na 100% a že oni to teda rozhodně nezvládnou, tak to nemá cenu. Počkej, ale teď v tom případě otázka na tělo. Mm-hmm. Když jsi mluvil o tom rajčeti, mm-hmm, takže ty si v tomto období rajče nedáš. Nedám si ho. Když přiznám se, že jsme byli s mým parťákem na takové úžasné makedonské večeři a tam byla příloha jako salátek a okurčička a takový jako rajčátko, tak já ještě někdy bojuju s tím, že nerad nechávám jídlo, to mám vzorec ze svého rodinného systému, který občas mě ještě překoná, že třeba si ten plátek toho rajčátka dám. A proč si ho dám a proč mě to nemrzí, je, že právě mluvím o tom poměru 72/28, což v překladu znamená, že v žádném případě nenakupuju domů, kde se většinou stravuju rajčata. Protože kdybych chtěl uplatnit zdravě ten poměr 72/28, tak to znamená, že někdy za čas si ho můžu dát. Ale nemohu si ho dát v zimě pravidelně, protože rajče nesplňuje SLS. Jak daleko je tomu rajče v lednu? Je skutečné? Je. Takže tohle splňuje. Je to skutečná potravina, není to žádný polotovar. Tohle splňuje. Je lokální? Těžko. Pokud to nebudeme pěstovat v nějakých sklenicích, teoreticky, nebo hydroponích, teoreticky by to mohlo někdo někde uměle ještě vypěstovat. Otázka je, jak moc skutečný už by to pak bylo. Ale rozhodně není sezónní. Rozhodně není sezónní v lednu rajče. Dobře, a teď jenom já mám osobně zavařeniny z léta, aha, různé zavařené, prostě letní produkty, jo, ve svém skladu. Tak ty taky nemůžu jíst? To je dobrá poznámka, velmi dobrá, protože z hlediska konkrétně zeleniny, ano, tak třeba rajčatový protlak, proto na to narážím. Ano. Nejhorší varianta, která je vzdálená tomu SLS, je právě třeba syrová zelenina v zimě. Ještě by nám k tomu někdo řekl, že to ochlazuje a tak dále, což není taky jako i z pohledu jiných systémů ideální. Nicméně, historicky opravdu se zavařovalo nebo fermentovalo. Zavařené a fermentované potraviny v nějaké míře, zase jde o tu míru, ano, tak rozhodně můžeš zařadit do svého jídelníčku i v době, kdy není jejich sezóna. Protože ta úprava, když se potom jde víc a víc do hloubky ještě, tak ta úprava mění trošku některé látky obsažené v té zelenině a ta úprava pomáhá tomu, aby to bylo lépe vstřebatelné i mimo tu sezónu, protože samostatná celá dvouhodinová přednáška by byla o tom, co vlastně strava, třeba zelenina, konkrétně všechno obsahuje a jakým způsobem tělo musí vynaložit určitou energii na to, aby ji správně zpracovalo. Uhum. A jednoduše řečeno, čím více jíme
sladkých věcí, včetně třeba sladší zeleniny, sladšího ovoce, tím více na to potřebuje tím více na to potřebují naše buňky energie. A ta energie se nebere jenom z té stravy, ale většinově, a to se propojuje s tím světlem, většina energie se bere ze světla, z hlediska našich buněčných palivových článků. Takže když si lidé uvědomí, aha, tak já, abych střebal, já nevím, sladký mango v zimě, který si seženu od někud a přiletí sem z Pákistánu nebo od někud jinud, tak já, abych dobře zpracoval toto sladké mango, tak na to potřebuju mít dostatek buněčné energie. Ale mám ji k dispozici nebo nemám ji k dispozici v lednu, kdy svítí velmi málo přirozeného světla v průběhu dne, kde toho sluníčka je fakt málo. Takže jenom aby lidé začali lehce chápat ty principy, aby ano. se cílem toho je, aby se co nejvíce slaďovali. Slaďovali s tím prostředím, slaďovali se s těmihle právě univerzálními principy. To znamená, když máš fermentovanou třeba zeleninu nebo zavařenou, tak už ta zelenina má trošku jiný charakteristiky, které se dají použít a nejdou zásadně proti těm principům, jako třeba syrovej rajčatový salát, který si objednáš vlastně od někud ti přiletí 2000 km a ty si myslíš, jak pro sebe uděláš dobře, když si dáš zeleninový salát v lednu. Možná, když si ho dáš jednou za čas, se vůbec nic nestane. 72 na 28, ozvláště, když na něho budeš mít chuť. Ale čím více se vzdaluješ od těch principů, tím méně odolný tvůj biostroj bude. Mm-hmm. Dobře. To znamená, že prošli jsme ránem, ano. které souvisí s večerem, ano. prošli jsme světlem, který taky souvisí s ránem a s večerem, protože tam ale i s celým dnem vlastně potom v principu. Ano, přesně tak. Prošli jsme stravou, která je určitě kontinuální proces. Ano. Kde jsme teď? V průběhu toho dne dál můžeme třeba si vzít fenomén dechu, který je velmi důležitý, že naprostá většina lidí dýchá, respektive dýchá za ně biostroj. Uh-huh. Jo, když nevědomě nevěnuješ pozornost svému dechu, tak za tebe dýchá biostroj, protože má tady zakódovaný v mozkovém kmeni program dýchej. A on prostě dýchá. Nemusíš na to myslet. Jo, je to skvělý. A zároveň je dobré využít fenoménu dechu na posilování odolnosti, což znamená, že nenecháme ten biostroj jenom dýchat třeba na základě našeho stresu v práci povrchně, tady do těch horních oblastí, ale že někdy přesuneme právě pozornost k sobě, k dechu a dýcháme třeba trochu prodlouženějším dechem, vědomějším dechem do břicha. To jsou třeba fenomény, které nestojí nic, kromě toho, že si to musím uvědomit. Protože si třeba v práci, vem si, že jsi v práci, což napojíme ještě na další pilíř, kterým je pohyb. Sedíš celý den na nějaké židli, tam, takže biostroj prostě většinu dne tam prosedí, jo, je stuhlej. Teď ty na základě své sebeidentifikace a role v té společnosti vykonáváš nějakou činnost, jo, jsi nějaký třeba úředník, teď tam něco děláš na počítači, teď se u toho rozčiluješ, někdo tě stresuje, s termínama, šéfy, klienti. Takže vytvoříš tam nějaký molekuly stresu, které kolují v tom biostroji. A na základě tady tohohle stavu ten biostroj dýchá povrchně. Výsledek toho je, tady tohohle balíčku, odolnost jde dolů. A lidi řeknou, no tak takhle žije každej. No, většina lidí ano. A přitom to může být jinak. Jak? Staneš, lehce se protáhneš, zvědomíš si dech. Když to jde, tak třeba vystrčíš čumák z okna ven a už změníš tři základní pilíře, které ti jdou. Buď snižovat tvoji odolnost, nebo zvyšovat tvoji odolnost. A věřím, že na konci dne, jak se říká tohoto videa, lidé zjistí, že to všechno funguje nějak dohromady. A že to všechno nějakým způsobem se sečte v průběhu té jednotky toho dne. A na konci toho dne buď ten biostroj řekne, jo, dneska jsme tu odolnost moji podpořili. A zítra ti to vrátím tím, že budu mít víc energie, budu víc připravený na cokoliv, anebo budu teda bohužel víc unavený, míň připravený
A takto se to potom cyklí v čase. Jo, takže věřím, že lidé můžou namítat, to bych musel furt na něco myslet. Je to o tom, co jsi zmínil ty, že my máme nějaký návyky, my máme nějaký stereotypy. Stereotyp je, sedím půl dne dopoledne u počítače a čumím do něho. Uvařím si kafe. Uvařím si kafe, protože můj biostroj je unaven. Jo, můj biostroj je unaven a díky tomu je moje mysl unavená, takže já si musím dát kávičku, abych ho trošku pozbudil a mohl dál čumět do toho počítače. Jo, takže když lidi pochopí, že si můžou přeprogramovat svoje návyky, kde automaticky ani na to nebudou muset myslet tolik. Občas si zvědomí dech, občas stanou a protáhnou se, občas jdou ven na přirozené slunce nebo světlo, když to jde. Samozřejmě v těch zimních měsících je to problematičtější. Proto, jak říkám, je to potřeba takzvaně kustomizovat, přizpůsobovat v průběhu toho roku. Ale v průběhu toho roku, i v průběhu našich různých výzev, třeba že mám nějaký projekt, který je na 2 měsíce, tak to může splnit ten poměr 72:28 vůči mé podpoře odolnosti. Takže teď jsme spojili 2 pilíře další, důležitý, a to je dech, který se dá ohromně využít mnoha směry na podporu odolnosti, protože je antistresový, zlepšuje mikrocirkulaci, a zlepšuje chování autonomně nervového systému, tím podporuje činnost hormonálního systému, tím podporuje činnost imunitního systému. Toto všechno umí udělat dech. To samý umí udělat spánek, když je kvalitní. Nebo není kvalitní, tak dělá to v menší míře. Takže jsme spojili dech s pohybem. A u pohybu bych chtěl narazit na to, že dost lidí na základě své mysli zneužívá svoje tělo tak, že ho nutí k pohybu, který není pro něho adekvátní. Co to znamená? Já mám určitou energetickou kapacitu teď. Jo, to znamená, že můj biostroj teď, řekněme, má k dispozici, funguje na základě nějakých zdrojů energie. Kdybych já dnes na základě svých sil se rozhodl, že si sednu teď na kolo a ujedu 100 km, tak si můžu říct, podpořil jsem odolnost, nebo jsem ji spíše likvidoval. Někdo ji tím podpoří, někdo zlikviduje. Já bych ji zlikvidoval, protože můj aktuální stav sil na podzim při projektech, který mám, obzvláště v podzimních měsících nebo pomalu zimních, tak mi nedovoluje, abych měl dostatek energie k tomu, abych ujel 100 km na kole. A co udělají lidi dnes? Tím nemyslím, že každý sedne na podzim zimně na 100 km na kole. Ale dělají často to, že vezmou ten biostroj a jdou ho drtit, aby získali drogu. Jakou drogu? Endorfíny. Endorfíny, které vlastně mají uvolnit to napětí, které zažívají celý den. Takže já bych lidem rád nabídl to, co ty si taky zmínil, a to je, že nejde budovat odolnost bez vlastní všímavosti k sobě. Jo, nejde to. Není možný si myslet, že získám nějaký návod bez toho, aniž bych se vnímal. Protože kdybych se vnímal, tak poznám, že třeba se mám 20 minut projít v lese a že nemám se 2 hodiny drtit v posilovně. Protože někdo řekne, posilovna je to nejlepší, to je stejný, jak řekne rajče, je to nejlepší. No pro někoho, jo, za nějaký okolností, pro někoho ne. Nedá se to prostě říct u ničeho z toho obecně. Pohyb je toho obrovským fenoménem, protože z mých zkušeností, z mé ordinace, kde tam máme i velkou jako oblast fyzioterapie, kde zkoumáme bolesti pohybového aparátu a různý zranění a další věci, tak naprostá většina lidí neadekvátně používá svůj biostroj. Buď to přehánějí, anebo teda nedělají nic. Ale aby to bylo uprostřed, aby tam byla ta zdravá míra, tak to jde dělat za jediného předpokladu, a to je, že jsem dostatečně všímavý vůči sobě. Já jsem vlastně chtěl říct tady to, co jsi říkal, že já vlastně věřím, opravdu vnitřně věřím, že každý z nás, když se sklidní a začne vnímat svoji nějakou vnitřní harmonii, tak moc dobře ví, kolik stravy, kolik pohybu, jestli je tohle už moc, nebo mám přidat. Že vlastně jako tu harmonii v sobě jako všichni máme, jenom potřebujeme najít.
ten hlásek začít jako kdyby poslouchat. Je to tak. A ten, my tady vlastně nabízíme možnosti, jak se k tomu hlásku mimo jiné postupně třeba propracovat. Mm-hmm. Protože když třeba zařadíš do svého dne dechové cvičení, tak ti garantuju, že jsi tomu hlásku mnohem blíž, protože se naraz svojí pozorností dostaneš k sobě, ke svému tělu, ke svému dechu. A naraz si můžeš uvědomit, tak jak já na tom vlastně jsem? Řekni. Jak já na tom jsem? No ne, určitě skvěle. Ne, že jsi nadechoval. Tak... Víš co, mně jenom ještě přišla jedna důležitá věc, ano. Kterou jsem měl pocit, že potřebujeme zmínit, protože někteří diváci budou teďka prožívat možná takový ten pocit, že řeknou, no jo, ale on mluví o tolika aktivitách. Mm-hmm. Celý den to tolik času jako nemám. A já jsem jenom chtěl říct z vlastní zkušenosti, ono o délku času nejde. Ano. Já vlastně i svým dětem třeba říkám, stanovte si na aktivity úplně směšně krátký časový interval, ale vykonávejte to v nějaké rutině pořád dokola. Ano. A vlastně vznikne určitý jako princip návyku a stane se to součástí jako života a už to není jenom aktivita. Už je to něco víc. Děkuju moc za to doplnění, protože když třeba můžeme lidem nabídnout, že si mohou stáhnout desatero odolnosti pro každý den graficky v nějakém odkazu, který jim tam dáme, tak to si můžou dát na ledničku. A na základě toho mohou pochopit, že to, o čem se tady bavíme, je přesně to, co ty říkáš. Protože všimně si, co jsme zatím zmínili. Zmínili jsme nějaký stav probouzení se. Zmínili jsme to, že třeba na minutu ráno jdu zesynchronizovat organismus, biostroj s pohledem na přirozené světlo. Vem si, že když ráno se nasnídám, tak záleží, jestli si tam dám biovejce v zimě, nebo jestli si tam dám teda zeleninový salát. Jo, to nezabere žádný čas, to je jenom to, po čem šáhnu, co mám v lednici. Mm-hmm. Pokud sedím dopoledne v práci u počítače. Kolik času mi zabere na minutu vstát a protáhnout se? Kolik času mi zabere udělat si 5 hlubokých nádechů a výdechů? Jako kdyby si mířil teďka do jako velmi důležité věci a to je, každý si hold musí srovnat, co vlastně chce. Ano. Protože zbytek jsou jenom výmluvy. Takhle to vypadá. Lidé a často i v těch spirituálních jako kruzích se mluví o sebehodnotě. O sebehodnotě, sebelásce, sebepřijetí. A teď lidi podnikají jako všechny možné různé terapie a různé ayahuasky a já nevím co všechno a pobyty ve tmě. Já jsem taky byl na pobytu ve tmě. Nicméně, aby jako docílili té sebelásky a té sebehodnoty. A takový člověk přijde za mnou a říká, pane doktore, ještě to nemám, ještě prostě asi budu potřebovat vás, anebo budu potřebovat ještě hlubší terapii, ještě nějakou hlubší regresi, anebo ještě větší, hlubší hypnózu. Nebo... A říkám, a co kdyby tu sebehodnotu definovali tyto malé kroky, které děláte vůči sobě každý den? Co když to definuje, jestli se máte rádi nebo ne? Když si vzpomenete vstát ze židle od počítače, co když to je realizace sebehodnoty? Co když to, že si na chvilinku zvědomím dech, je realizace sebehodnoty? Co když to, že se nebudu brát tak vážně a že začnu vnímat, jakým způsobem se skládá ta moje konstrukce, že je součástí mé skutečné hodnoty, která je za tou iluzí té vlastní identity? Co když to, že když pochopím, jaká strava mi v danou chvíli dělá dobře a dám tam si tu kvalitu, že to je součástí sebehodnoty? Já si myslím, že lidé je to hledají v nějakým vzduchoprázdnu a přitom je to velmi dobře uchopitelný z tohoto mého pohledu. Co když tu sebehodnotu vlastně vůbec nemusím hledat? No. Co když stačí, abych v každou vteřinu dělal to nejlepší a nejvyšší, co umím a co mi teďka v tuhle chvíli jde? A že to možná úplně stačí. A ono je to tak... A ono by se dalo říci, že z určitého úhlu pohledu každý dělá přesně v danou chvíli to, co má. My jenom nabízíme možnost, že lidé si třeba při tom poslechu nebo při tom, jak se na nás dívají, tak si vlastně něco jako uvědomí, že vlastně si tam jako něco dají, co doufám, že nebude to, že jsou úplně neschopní právě a že dělají všechno blbě. Jo, opravdu, když byste změnili jednu jedinou malinkou věc, třeba v průběhu toho dne, přesně jak ty si říkal, v úplně malé míře,
tak to někdy může způsobit ten takový ten lavinový efekt té sněhové koule, nebo ten efekt těch motýlích křídel, že vy zjistíte naraz, že když používáte vědoměji dech, tak se vám to nějak zalíbilo a naraz třeba chcete s tím tělem pracovat zase ještě trošku dál a víc a naraz zjistíte, že za měsíc, za půl roku, za rok jste úplně někde jinde, protože tahle jedna malá věc na začátku skončila nakonec tím, že naprosto přirozeně budujete svoji vlastní odolnost a je vám v tom skvěle. Takže důležité je, aby si nikdo nic nevyčítal, aby tam vnímali to, že nikdy to nemůže být 100%. A že každý nový den je nový začátek, kde můžou začít to zkoumat znova. Honzo, ty jsi to tak krásně shrnul. Každý nový den je ten krásný nový začátek a můžeme vždycky začít znova. Žádné sebeobvinování, žádné sebetrýznění. Ano. A s úsměvem do dalšího dne. A já bych tam doplnil, že právě to, co je velmi důležitý kompas, pokud lidé chtějí tímto způsobem třeba budovat svoji odolnost, kompas je, jestli to dělám fakt z toho musu, anebo jestli to dělám s tou radostí. Jo? Že když bych já ráno vstával a teď si řekl, musím se probudit, no měl bych se, nebo musím probudit to vděčností, protože prostě tak se to má, abych měl ten dobrý den. No a teď musím ještě jít vystavit ten ksich na to slunce, no jo, protože bez toho se nezesynchronizuje můj biostroj s časoprostorem, kde se nachází. No a já si vlastně nemůžu dát to rajče, protože vlastně to není SLS. Jo, rozumíš mi, kam mířím. Jo, opravdu velké množství z mýho zkušeností lidí jde do budování návyků ze strachu a úzkostí. Jo, pozorujou se furt, dělám to teda dobře, dělám to přesně podle toho pana doktora Vojáčka, protože jinak to asi dělám blbě. Jo, takže já bych rád, aby lidé opravdu cokoliv, co se tady z tohohle odnesou, aby tam ještě zkoumali na pozadí ty dvě důležité věci. Vnímat sebe, jak jsme se o tom bavili, a jaká je tam ještě na pozadí emoce a pocit. Jo, dělám to z donucení, z musu, nebo to dělám v radosti a v lehkosti, že jo, to mě baví, to mi dává smysl. A ano, zároveň to vyžaduje na začátku trošku disciplínu. Jo, protože když ty řekneš těm dětem, udělejte si každý den 10 dřepů, jo, nebo si udělejte každý den 10 kliků, to zvládne každý za pár sekund, no tak ten druhý den ale, přestože se mi třeba trošku nechce malinko, tak tam tu disciplínu do toho můžu zařadit. Ale důležitý je prozkoumat, jestli prostě když dělám těch 10 kliků, tak jestli si to svým způsobem dokážu i jako užít, si řeknu. A za mě to užití je i v tom, že vnímám, co dělám. Jo? Že vnímám, aha, tak já udělám sice blbých 10 kliků jenom, ale já tím vlastně říkám, jsem pro sebe důležitý. Já tím říkám, je pro mě důležitý ten biostroj, který se trošičku protáhne. Takže tady takto bych byl rád. Ono někdy z těch slov si každý dokáže vzít cokoliv po svém. No, určitě. Takže já bych byl rád, aby lidé si hlavně z toho neodnesli, že dělají všechno blbě a že to mají dělat v úzkosti od zítra podle toho, co jak to říkáme. Já myslím, že jste úplně skvěle shrnul. A děkujeme moc za tenhle ten inspirativní rozhovor. A budeme se těšit, doufám, na příště. Protože je tam pořád na co se dívat. Zítra začne nový den. Tak. Děkujeme. A dnes večer při usnutí můžete udělat první trénink, podívat se na to, jak se rozpadne vaše identita. Doufám, že to není moc strašidelné pro vás a že si to užijete a že vás to příliš nebude právě strašit, že někdy to tak je. Ale já věřím, že u vás to tak nebude, že si to užijete a probudíte se s větší lehkostí. Děkujeme. Děkujeme.